Dobrý, jo. No, tak to není jako Vája, viď, který jsme mu nestíhali ty říčky dávat za sebou. No, ono to přijde. 1. května 2013 Rozárka je její první kaše. První příkrm. Ještě se s tím seznamujeme. No, ale jinak to nevypadá, že by nám to nechutnalo. No, pěkně otvírá pusu a láduje. Ňam. Tata filmuje asi, víc? No jo, myslíš, že je stá. To je jasný. Mám ho dávit, no. No. Dobrý, viď? No, je to dobrý, jo. Když jsme zapomněli otvírat pusu, no to se nedá nic dělat. No. Hamí. Tak to. Nový chuťový zážitek. A nejen chuťový, viď? Taky to první něco ze žičky, viď? Jak se to papá z tý žičky, viď? Jak se to papá? Takhle, do pusinky šup s tím. Mami? No, až po vždycky ještě vyskočíme ven, viď?